že ono to jako půjde, jenom prostě je, cokoliv je novýho, tak je prostě strašný, no, jo, jako. Pojď ho, hele, pojď, jdem k tomu, hele, no, Jenny, pojď si k tomu čuchnout. Tak, super, no, kus dřeva, nebo kus posedu, nebo co to je. Ale je to kratší prchol. Tak. Pojď, obejdem si to. Tak, super, ale není to nic strašného. Tak dobrý, jo? Jo, je to v pohodě? Jo, je to v pohodě, tak dobrý. Tak jedem. Šíkula. Ano. Ano. Pojď. Super. Super. Aho. Aho.